nebo právě třeba teď tedy něco, co vstupuje do České republiky, Bernacle Boxing? Něco, co bylo, nebo je vlastně furt ještě v hodně zemích světa zakázáno. Zajímavé ringovým bude Robert Rosenberg, který mimochodem Michala Řeháka loni porazil. Bylo to krátce poté, co Robertovi, nebo vlastně ve stejný den, jestli se nepletuju, co Robert pohledl svého otce, který mu v zápasovém týdnu zemřel. Bylo to pro něj hodně emotivní. A koukáme na Michala Řeháka. Jdeme na to. Tak, přátelské plácnutí a teď už vidíte ten rozdíl, zatímco Stanislava Ešnera je to boxerský střech, tak na straně Michala Řeháka je to ten střech z MMA s otevřenými dlaněmi. A tady samozřejmě nemůže chytat, tady nemůže strhávat, tady nemůže používat boj na zemi, tady to bude čistě o úderech. Taky se nedá čekat nějaká velká přestřelka, protože tady každá rána bolí opravdu hodně. Zatím žádný trefený úder. Máme za sebou 40 minut to by byla pořádná dávka. Hlavně bez úderu. Ještě větší. Zatím se ani Stanley vlastně netrefil. Až teď to možná padlo. Je opatrné. Jak má švih, samozřejmě je obrovský, hodně schazoval. Jen tak se vešel do toho limitu pitch weight. Tady byl stanovený na 88 kilo. Michal Řehák měl 87,9. Tvrdá přední od Bejka. 20 vteřin ještě. Že to bude hodně o tom dát si pozor a neinkasovat. Tak co budeme povídat, to vlastně všechno hraje ve prospěch Standyho, kromě toho švihu té síly, protože samozřejmě Michal má slušnou páru, ale takže zkušeností zápasových, co se týče střehu, techniky, všeho, tak tady je to prostě nejo. Bylo to i vidět na tom první kole, vlastně kromě těch capáků nebezpečných, do kterých i hodně prolítává. Tady ten muž, na kterého se koukáme, tak tím neměl jinak nic moc co nabídnout. A říkal to i Stanley před zápasem, prostě bude si dávat pozor, protože ví, že v tomhle souboji může jedna rána rozhodnout. Tady vidíme ty capáky. Jsou taková ta klasická plavecká sičení. Tak ono samozřejmě tady je to i na druhou stranu, protože třeba rukavice v MMA slouží hlavně k tomu, aby chránili klouby borců. Tady trefená rána znamená nejenom to, že to bude bolet soupeře, ale že to bude bolet i toho, kdo tu ránu dá. A klidně z toho mohou být i zlomené nebo popraskané klouby. Tak ono hodně často i třeba ty domluvené zápasy Barknuckle padají i kvůli takovým zraněním, protože i ta příprava je hodně tvrdá. Klouby si musí zvyknout, omlátit se. A tady platí ty klasické, jak známe z těch akčních filmů, že opravdu kluci boxují do všeho, co čeho můžou. Tak trošku facka od Michala Řeháka. Zase hodně propadl, ale dobře se stihl protočit Michal Řehák. Tak by řekl inspektor Ledvina, u nás neboxuje, u nás se fackujeme. A je tím, že trošku víc akce. Krásná zadní od Stanleyho. Michal se jenom usmál. A
Tak, teď si Peto Sport, Michal Řád. Já chci říct, teď by se v MMA pokračovalo, tady se samozřejmě zastaví. A je vidět, že Michalovi už dochází šťáva. Přece jenom ta obrovská muskulatura, chce hodně kyslíků. A to, jak přitvrdil teď Stanley, tak Michal cítí. A znova. Tohle je samozřejmě hodně mimo pravidla Bernaklu, protože tohle pochopitelně je do MMA, ale ne do Bernacle boxingu. A byl to taky dám povedený, ale sem nepatří. Možná za chvilku tady uvidíme i bitku s diváky. Tady už přes nás pomaličku jeden z diváků chtělí do ringu. Tak máme to vypsané na tři kolo, tak možná se nějaký přidají, no. Extra round. Každopádně na body tohle kolo pro Stanleyho. No tady ne, v rohu modrém Stanislav Bejkešner, jinak vlastně křížová váha, kdybychom to vzali z boxu. Křížová polutěžka. Podle toho. Dokáže vyskazovat i na tu polutíhu. A dokáže se i vyspat, když na to přijde. Během korona krize měl vlastně i skoro metrák, protože mimo jiný si Stanley prošel i tím virusem. To je jeden z těch prvních sportovců vlastně, který se zveřejnili, který to u nás chytil. I spolu s partnerkou tehdy ještě těhotnou. Naštěstí všechno je v pořádku a teď už je Stanley novopečeným otcem. Třetí, poslední kolo. Se snaží Michala vycukat. Naznačuje. Hezká tvrdá lotro. No, nebude se počítat. Jdeme dál, ale tady se klidně počítat mohlo. No, možná trfil. Byť tam potom Stanley zakopil od dřeháka. Dobrá zadní průměnu od Stanleyho. Tady už se počítat bude. Tady už se počítat bude a v tuhle chvíli Michal Řehák ukázal své zkušenosti, protože on ukázal. No, to by bylo obrovský překvapení. Teď už zase ví Stanislav Eschner, že musí trefit. Že pokud už jenom takhle dotančí, tak prohraje. Znova tvrdá zadní od Řáka v kontru. 20 vteřin a znova Řák trefuje. No, ještě nebo už se začíná zavírat levé oko. Poslední 10 vteřin. Velkého překvapení. Znova v kontru Řehák. No, myslím si, že tohle je jasné, že Michal Řehák bude prvním vítězem Bernacle boxingu u nás. A zase těším za chvilku, že zase uvidíme box s boxerkami. No, anebo to bude remíza, že by první dvě kola za Stanleym a poslední obod. To je samozřejmě obod, taky možné, no. Obod pro Řeháka. Nevím, jaké jsou pravidla, přiznám se, že jsem moc nevím, jak byl nastavený pravidla, jestli je třeba možný jíst extra dal, nevím. Ale první kolo bylo hodně vyrovnaný, to bych možná ani nebudoval. A za ten závěr si to každopádně i Řehák zaslouží, no. Ups. No, jsem zvědav. A je to tak? Tak si říkal. A je to zasloužený, protože prostě to třetí kolo rozhodlo, no. A klidně si myslím, že se tam mohlo počítat dvakrát. Podle mě Stanley už byl chycený z toho prvního
úderů na ucho. No dobře, je za námi tedy tato premiéra a my se zase vracíme k boxu. Ale tady ještě stále Michal Řehák. No tohle byly rány, které trefovaly jednoznačně. Tady to Stanley zbytečně otevřel. A to Řehák trefil skvěle. Tohle už je závěr zápasu, kdy tam znova Stanley zabrával.